Tak, jsem tady. Jdu za Goudou na Discord. A few moments later. Musíme počkat, až nám Gouda odpoví. Já vám tady přepnu zatím scénu. Jinak co to hrajeme? Hrajeme modovaný Minecraft, hrajeme Sky Factory. A jsou to poměrně zajímavý módy, takže můžeme se na ně zatím takhle mrknout. Jo. Jsme to zkoušeli, máme tady úplně novou mapu. Že jsem tam měla akorát, takže je tady takováhle spousta nových věcí. Takže budeme... A hele, nevím, ono těch Sky Factory módů je spousta. Máme tady Chisel mod, koukám. A Tinker's Construct je báječnej mod. Thermal Foundation je tady. Twilight Forest? Wow, na Twilight Forest se těším. Je to nějaký Sky Factory, no. Co tady je? Statues mod, je tady Rustic mod. A myslím, že je tu mod, přes který můžeme pěstovat ty kytky. Jo, Mystical Agriculture. To je taky zajímavý mod. Tak se napiju aspoň kafe. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Flipko, tak, je to úplně nový svět. Asi bych teďka nechal slovo Pinky, aby k tomu něco řekla. Jo, okay, takže jsme tady na modovaném Minecraftu, je to Feed the Beast Sky Factory se spoustou modů. Goudo, pamatuješ si, kolik jich je? Jo, já to tady teďka nevidím, myslím, že 237, pak jako... To je docela hodně modů, takže budeme mít asi hodně co na práci. Máme tady na to, aby nás to, ježiš, to sněžení, ale fakt extrémně otravný, je mi zima, co tobě? Jo, já tady jenom děkuju panu Dormimu za follow, nebo paní, slečně. děkuju Dormimu za follow. A já si myslím, že tohle bude docela zajímavý, protože, jak vidíte, jsou tady nehostinné podmínky, sněží tu a... Jsme tady jenom na kusu stromu, co budeme dělat dál? No, já si myslím, že bychom se mohli nejdřív tady kouknout do téhle chytrý knížečky, tady do té modrý, co nám píše. A jak se jmenuje Gouda na Twitchi, Gouda král síru. Protože tady chat se stěžuje, že si potichu, tak já to když tak hodím nahoru. Tak, teďka už by to mělo být lepší chat. Jo, máme tady, jak Pinky říkala, máme tady knížečku, tady tu Advancement's Book. Která je teďka zase úplně jiná, nevím proč. Nebo já ji aspoň vidím jinak, než zdravím jsme ji měli zdravím předtím, i tebe, Rebele, když jsme ji testovali. Zdravím i tebe, Rebele. Každopádně podle tady té knížičky, vlastně ta nám tady ukazuje, co bychom měli ze začátku dělat. No a postupně půjdeme tady do lepších a lepších vlastně těch ages, což jsou vlastně nějaký věky, nebo... Jo, hele, poprosím, laser, ano. A musíme samozřejmě začít u těch stromů, takže... Takže já bych asi pokácela první kus dřeva, co ty na to? Jo, můžeme tady skopat ten strom, ale jenom abych podotknul, není pod tím ten květináč. Takže musíme být opatrní, takže to asi rozkopej. Ha, mám tady něco, co se jmenuje Dirt Resin. A tady se mi buknul nějaký je bláto. Tutem. Bláto. Aaaa! Padá! Počkej, musíme se trefit na ten blok. Dobře, netrafil ne! Jsem se, já taky ne. Kde je ten blok? Ne, zase. Ne, zase vedle. Zdravím, Nerunku. Jo, jsem na tom bloku, jsem já na bloku. Já odpovídám. Tak, děkuju Pando za follow, A, ne! tohle už nepřežiju. Ne, já jsem spadl třikrát a taky mi to dalo na půl HP, já myslím, že to je... Tak, shiftuj. Op, tam jste. Tak, dobrý. Já mám dřevo už. Takže já mám tady taky rychle, kus dřeva. Já tady rychle hodím... Hele, vyskoč za 3, 2, 1, teď. Skákej pořád. Nechceš to dát vedle? Já tam chci položit ten crafting, ale... Tak ho polož vedle. Stejně potřebujeme tu hlínu na stromy. Jo, tak. já udělám sleby. Já mám právě už, takže... Hele, co když vedlo ten už tuto, to bude lepší.
My. A tak, tady máme aspoň nějakou základní pracovní plochu. Tak, já mám už tuto vypnutý, protože já bych stejně věčně ho zapomínala mačkat. Tak, teďka dobrá otázka, máš sapling? Jo, dva. Dobrý, dobrý, já už jsem se lehl, že já žádný nemám. Mám dva saplingy. Menší, nemáš menší rozlišení na 1080p, se mi to seká. Hele, mluvili jsme o tom dneska u Pinky, ještě se samým. Není to můj problém, je to problém tím, že jelikož já nejsem partner Twitche, tak nemám tu prioritu těch kvalitnějších serverů. Tak, máme zasazeno. Uh-huh. Takže když budeme shiftovat, tak nám vyroste dřív ten strom. Děkuji za ten follow. Děkuji za follow Domdaho. A ještě k tomu rozlišení. Je to věc, kterou já bohužel neovlivním. Sice mi jsem dával nějakou příručku k tomu, jak se to dá udělat, tak. Ale vyžaduje to opětovné spuštění a vypnutí streamu. Což je tak takový nepohodlný. Já se koukám, co tady všechno máme. Já už umřu, ale já už umřu. A jo, Pando, můžeš. Můžeš sem hodit link na Goudu? Jo. Když tak, kdo byste teda ještě u Pinky, já vím, že se to tam tak nějak zmiňovalo, ale kdo jste tam v tu chvíli nebyl, tak kdo byste mě neznal, tak by bylo asi hezky, abych se nějak představil. Jsem tak nějak jako začínající streamer, streamu asi 3 měsíce. Goudo? Mně zmizelo všechno dřevo. Všechno dřevo. Fakt? Jo. Já mám dřevo ještě. Všechno ale... dřevo, co jsem teď vykopala, mi zmizelo. Z nějakého důvodu. No, já ho také nemám. Je to prostě sír. Ano, Jardo, je to prostě sír. Goudo, máš rád Goudu? Jo. Děkuju za follow, baby. A abych to teda nějak jako schrnul, tak... jsem začínající streamer, který převážně hraje... se snaží hrát hry na tu nejtěžší obtížnost. Tak já to rozšířím, jo? Jo. Děkuju za follow, Martine, děkuju. A momentálně hraju Minecraft a momentálně taky každý pátky, asi pokud to vyjde a nebudou komplikace, budem hrát tady Spinky, tenhle ten superový modpack, který zároveň zapadá do mýho skvělýho stylu. Myslíš, že to bude tak těžký? Bojím. Děkuji za follow Ailosy a Bexasusy. Mě tady teďka skáče až enormně moc followů, na který já nejsem zvyklý reagovat. Hele, tak já si myslím, že to nemusíš číst úplně všecko, oni to lidi pochopí. Protože pokud jich skáče hodně, tak bys asi nedělal nic jinýho. Hele, já ti řeknu jednu věc důležitou, jo. Musíme držet, aby to bylo symetrický. Jo, to určitě. Jo? Hele, tak dejme tomu, že ten crafting vykopem. Nemáme to symetrický. Hele, crafting vykopem, ale já bych dal hlínu jako prostředek. No, hlína by měla být prostředek, no. Děkuju za ty follows všem. Tady je jeden follow za druhým, to není fair tohleto. Tak moment. Já to srovnám, aby to bylo symetrický. Ta strana je o jednu delší, takže všude jinde. No, já vím právě. Abych se teda nakonec dopředstavil, když mě tady přerušují ty vaše skvělý follows, tak... budem tady hrát teda každý pátek pravděpodobně Spinky tenhle ten modpack, který je dost už těžký, takže to zapadá i do toho mýho herního stylu. Jo, teďka bychom to měli mít symetrický. Jupiii! A u mě na streamu můžete... Máš sapling? Co? Máš sapling? Jo. Děkuju. A u mě na streamu můžete najít, jak říkám, ty těžký hry, velkou zábavu a nevím, co bych vám ještě kolem toho řekl. V budoucnosti se plánuje velké věci ohledně toho, až bude affiliate, který hostce mám, ale jsou tady určitý problémy s financema. Takže až to bude, tak vlastně budeme mít... Je tady by the way to tlačítko na to kopání celých těch můžeš. Jo. A pamatuješ si, který je to tlačítko? Středník to je, středník. Středník, jo vidíš. Středník, jo.
Takže 19 sledujících. A, no, ne, já tady pořád vidím 7, takže děkuju, ale co se týče toho, tak pak tady plánuju velký eventy, co se týče věrnostních bodíků, kolem kterých chci udělat celkem velký boom, aby tady byly spousty odměn pro vás. A pak za stálý sledování a aktivitu na Discordu budete mít i spoustu odměn na našem Discordu. Takže kdo ještě nejste na Discordu, kde vlastně jsou všechny pozvánky na stream. Nevím, někam ke kraji asi bych hodil. Dobře. Tak vykřičník DC, anebo vykřičník Discord, dostanete pozvánku na Discord. Tady Panda tak už tenhle příkaz použil. A my se... Zdravím všechny nový příchozí v chatu od Pinky, zdravím Karina Randu, Adilose, Rebela už jsem zdravil, zdravím Jardu. A zdravím, jak se tady dělá Dirt, jo? Dirt, oříšky a bláto. A zdravím i Viktory. Jo, uděláš? Myslím, že 4 oříšky a 5 bláta jako TNTčko. A máme první! Hlínu. První druhou. Hlínu, joj! Druhou. To je druhou. Druhá. Bum. To je fouk. Tak. Ten sníh mě štve. Co tebe? Jo. Hele, sněžilo nám tady i minule? Ne, to je tím, že jsme v... Když se podíváš napravo, tak máš souřadnice a pod tím máš, že jsme v Ice Plains, takže tady bude snížit pořád, když bude pršet. A nebo bude snížit úplně pořád, což je ještě víc strhující, takže se pak bude muset někam dostavit třeba to. Někam, kde není tenhle bajom. Pán, vy to dobře mluví, ti nepustí ke slovu. Přesně, Aničko, přesně. Máslíčko tě má puštěné nás oba, wow. Tak děkujeme, Máslíčko, děkujeme, Máslíčko, já mám občas víc těch streamů taky puštěných. Trmáš sekeru, když tak? Oh yeah, sekerečka. Děkuji. Tak. Máš nějaký blátičko? Blátičko? Tady, ale ještě jako hříšky. Ale prostě, čo, prostě. To jo, už tady vidím, jelikož já mám zpomalený ty viewery, tak už tady vidím 13, takže těch 19 byla asi pravda. Děkuji, děláte mi radost. A Piki má úžasný chat, akorát ho nestíhám číst. Ahoj Jakube, ahoj. Tak, tady to je strašně šikovná věc v tom Just Enough Items. Tenhle ten mod se jmenuje, buď jsou dva, jeden je Not Enough Items a druhý je Just Enough Items. Nevím, jaký je v nich rozdíl, to jsem nikdy zdvojený inventář. JIčko je novější. Nemám. Na novější verze je. Je tady Bubbles a není tady. Je, hele, víš, že my nemusíme nosit tu knížku u sebe? Jo, to je na klávesu, to je na L-ko, je, myslím. Je, to jsem to klikla teďka. Na L-ku máš, myslím. Tak. Advancements. Já mám dalších 7 hlín. Mhm, uh-huh. To je hodně. Takže já když tak udělám zatím ty fryery, ty drying cracky. Pár těch mám. A můžeme začít sušit. Podle čeho si vybral, s kým bude streamovat. Prepáč, nebyla jsem tu. Hele, Viktorie Gouda mě oslovil sám. Přišel s nabídkou, jestli to nechci zkusit. A jestli nechci hrát někdy nějaký modovaný Minecraft. A pomohl vybrat mod, nebo domluvali jsme se s modem. Já jsem si říkala, že by to mohlo být fajn oživení. Už jsme hráli hardcore, už jsme hráli... ten nemáme dohraný, ten v uvozovkách speedrun. A můžeme sušit. Hele, tady je taková chytrá věc. A my nemáme oříšky. Máme, já jsem tě dával. Nebo ty jsi dělal hlínu, co? Já jsem to trošku spotřebovala. Děkuju, Luce, za follow. Můžeme udělat tohle. Což je ta tvoje Luce, která ti tam tak věrně přispívá těma bytíkama, že jo? Luce 667 přispívá bytíkama, jestli máš, to je Lučina. Lucina 235421. Jo, tak to je Lučina. Ona je to Lučina, ale u nás je to Lučina. Lučina. Každopádně děkuju všem za follow, nestihám ale tomu stromu se fakt jako nechce růst. No, protože tady jsou u sebe moc blízko. A... Dobře. Tak. Jsi mě polekal. Infarktový stavy tady. No. Jo, počkej, aby si mohla vzít do ruky sekirku. Koukám, mě tady s Discordem jede stream na 0,5% ztracených snímků, což je ještě v pořádku. Jo, já mám 0,1 teďka, takže... On ten Discord žere celkem internet, no. Není to úplně 100%, na co jsem zvyklá, ale mě hlavně zlobí poslední dobou internet. Můžeš když tak hodit ty ořechy, aby lidi viděli do tebe. A já žádný oříšky nemám. Jo, už já máš. Mám oříšek. Jo, už jsme je dál. Tak, my dáme usušit první oříšky, ať máme co... Ještě nemáme co papat. Tak.
Ale udělá nám to kamenný oříšky, z kterých můžeme potom udělat kamenej sapling. První, co tady budeme dělat, je to, že budeme pěstovat stromy. Budeme pěstovat stromy, ze kterých budeme vyrábět hlínu. Budeme pěstovat stromy, ze kterých budeme vyrábět klej, bone meal a všechno možný. A pak se dostaneme, a to si myslím, že je cílem dnešního streamu, cílem dnešní části toho, co tady budeme streamovat s Goudou, a dostaneme se do vlastně stádia, kdy si vyrobíme první strom, který nám ponese jablíčka, abychom měli co jíst. Dají se jíst upečený oříšky. A já si, člověče, myslím, že za chvilku budeme mít... Petrified sapling. Jo, za chvíli budeme mít ten skamenělej sapling, který si vlastně můžete tak trošku, když si vezmete, že máte dřevo, tak... Tak, vyrábí se takhle z 9, teda z 8 oříšků a jednoho saplingu hliněnýho, takže já bych možná... Mě štve, že když něco vyhledávám, tak mi stmavne celý inventář. Já sundám ty oříšky, máme už 4 kamenný. Jenom zdravím lidi v chatu u mě, já jenom se snažím jenom neskákat do řeči, když tady Pinky mluví. Takže samozřejmě nebojte, ten chat čtu. Mám se dobře, Bombersy. Jak se máš ty? Dneska to je fakt fajn, na dnešek jsem se hodně těšil. Protože tohle ten velký okamžik stál spoustu velký práce. Ani se neukážu představit. Já tady naši sušící tu. Já mám ještě jeden. Bum. Jo. A já mám 4, takže to vyjde akorát. Já tady když tak dostavím někam jakoby nějakou novou, já bych jakoby... Mě napadlo udělat víc jakoby plošinek na určitý účely než jednu velkou. Jo, hele, já to je moje oblíbené. Mám zdvojený inventář? Jak mám zdvojený inventář? Nemám zdvojený inventář, mám normální inventář. Jakože tady mám ještě na Bubbles mod, ale nemám zdvojený inventář, mám normální inventář. Jo, počkej, a já to mám na full screen. Aha, moment. Já se zkusím teda přepnout. Já nemám full screen nastavený. Ale. Aha. Děkuju za follow on Marseille. A já jsem ho měla předtím nastavený. Tak, už je to lepší? Už je to lepší. Jo, hotbar, jo? Jo. Náhodičko, vítej tady, proč mám jiný hlas? Protože mám nový mikrofon. Tady bych možná pěstovala stromy, co ty na to? Jo, můžeme to nějak přesunout, na ty stromy bych udělal fakt jako klidně, hele, tam jak jsme měli předtím v tom testovacím světě, že 5x5 stromů a mezera 3 mezi každým, tohle mého bylo fajn. To bylo fungující. Jo, já tady vykopu tu hlínu uprostřed. Ne, ona mi spadla. Takže já ti tam přesunu hlínu, co ty na to? Crafting taky není. Já když tak, kdo koukáte ke mně, tak tady si z craftingu, když dáte crafting v tomhletom tom, přidává to mod Tinker's Construct, tak můžete mít vlastně station. A ten má výhodu toho, že když dáte vedle něj čestku, jak ho dám třeba teďka sem, tak vidíte to, co je v té čestce, takže vlastně takhle se trochu líp pracuje. A za druhý, když do toho dáte nějaký věci, tak v tom jsou takhle krásně vidět, když se tady podívá třeba Pinky, abyste viděli i u Pinky. Já vím, jak to vypadá, ale jo. Můžete se tam podívat, jenom to tady trošičku. A ty věci v tom zůstávají, takže vám to nevypadává z inventáře. Ahoj Maxi, ahoj, omlouvám se, že jsem přišel pozdě, šel jsem do Pixel Moní dimenze. No ty jo, ty s těma Pokémonama, jednou tě to přivede do hrobu, dle mého. To není ona, nevěřím. Náhodičko ve své vlastní osobě a podobě. Už jsem ready udělat sam ty klipy, no. Hele, tak. Co se týče klipů, tak to budu jedině rád, jo, ten minulý klip. Tohle je šikovná věc, že se dá fakt napojit na tu čestku, takže nemusíme potom vlastně přendávat věci do čestky a zpátky, takže můžeme to takhle všechno naházet a do té crafting station si to můžeme dát vlastně všechno. Je, hele, počkej, tady se dá něco z hlíny dělat. Ramped Earth, co to je? Podívám se, to je nějaký materiál na, dá se z toho dělat zdi, schody a... Jo hele, ty sušíš oříšky, dobrý. Fasáda. Co to hrajete, nevidím Cobble Generator. Hele Jakube, tohle je Sky Factory 4 a tady se Cobble Generator dělá trošičku jinak. Protože tady jsou hlavně ze začátku ty stromy, když se vlastně podíváme do Advancements, tak se to dělá hlavně co se týče těch stromů.
A pak kobl generátor se tady dá vycraftit. Ten si dneska určitě uděláme. Tak tady se dělají přímo takhle bloky. Ale já jdu rozšířit jako platformu, jo? Mm-hmm. Tím, co si jako generátory. A ten se dělá takhle z nějakých jakoby klasických věcí, jak se dělá kobl generátor.